Dámy a pánové, Oscara získává Audrey Hepburnová. Hlavně bych chtěla poděkovat své velké učitelce, která mi celý život už od dětství ukazovala, jak se má hrát. Díky, Naďo Konvalinková, ta se nepatří vám. Oslavy narozenin světově uznávané herečky Nadi Konvalinkové probíhají také ve Velké Británii. Předsedkyně jejího fanklubu královna Alžběta II. Se rozhodla, že bude slavit s velice vzácným hostem. Jeho kolona právě přijíždí na nádvoří zámku Balmoral. Královna se svým manželem už netrpělivě vyhlížejí. A je to tady! Papež Benedikt XVI. Vystupuje z auta, aby se zúčastnil dnešního slavnostního a zcela výjimečného dne. Alžběta si pro svého přítele papeže připravila překrásný a vkusný dárek. Je to ručně vázané album se všemi dostupnými fotografiemi Nadiných filmových i divadelních rolí. Benedikt, jakožto velký fanoušek herectví Nadi Konvalinkové, tento dárek ocenil a hned si také zkontroloval, jestli nechybí fotografie z jeho nejoblíbenějšího filmu Adéla ještě nevečeřela. Nechybí. Je tam. Poté se všichni přesunují ven před novináře, aby do celého světa pronesli slavnostní projevy k úžasnému a neuvěřitelnému životnímu jubileu velké české herečky. Všichni se radujeme, že jsi ještě mezi námi. Posílám ti do Prahy hodně pozdravů, Naďo. Jen mě mrzí, že jsi mi ještě neposlala svůj autogram. To byla výzva, Naďo. Hned, jak se zítra ráno proberete z kocoviny, měla byste Alžbětě svůj podpis poslat. V její sbírce by takový artefakt jistě neměl chybět. Já už na rozdíl tady od kolegyně Nadin podpis mám. Ještě jako malý chlapec jsem si oblíbil skvostný film Adéla ještě nevečeřela. A tehdy, když jsem si ho stále dokola a dokola pouštěl, jsem z ní ten podpis vyrazil. Papež a královna se poté setkali se členy početného britského fanklubu Nadi Konvalinkové. Jeho členové stále nosí tradiční kroje, protože tento klub je jedním z nejstarších v Evropě. Ruce vzhůru! Stůj nebo zase střelím! Promiňte. Dobrý večer, Květuško. Niku, co vy zde? Ale hrajeme si s kamarádem na četníky a zloděje. Hrátky v kanalizaci. Ach, vy muži, někdy jste jako rozverní školáci. Vy, už musím běžet, aby neupadla pěna, to by mi dědeček vycinkal. Naschledanou. Dobrou noc. Tedy ve 12 u jahodových knedlíků. Pa. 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 Také celý arabský svět žije oslavami narozenin Nadi Konvalinkové, které se konají v pražském divadle ABC. Ale jak uvidíte, ne všichni gratulanti se do Prahy dostanou. Ahoj, Naďo. Zrovna jsem se chystal jet za tebou do Prahy, abych ti potřásl pravicí a dal hudlana, ale jako na potvoru tu začalo pršet, takže z toho nic nebude. Jsem v Tripolisu, nevěř novinářům, jsou to psi, přeju ti všechno nejlepší a líbám tě, tvůj Muammar. Kurva, tady fakt ale kči je, to je v prdeli.
Nyní přepojujeme do Káhyry, odkud se svým zásadním poselstvím adresovaném do Prahy vystoupí odstupující prezident. Husní Mubarak chtěl rovněž pogratulovat osobně, ale okolnosti tomu bohužel vůbec nepřáli. Můžeš. Moje milá Naďo, v den tvých narozenin jsou mé pocity velice smíšené a rozpolcené. Na jednu stranu ti chci ze srdce pogratulovat a popřát všechno nejlepší. Ale na druhou stranu, Naďo, podívej se, co jsi způsobila v mém nejmilovanějším Egyptě. Dřív si sem pravidelně jezdila a utrácela. Spoustu peněz. Tvé dovolené držely celou egyptskou ekonomiku nad vodou. Proč k nám se svými kamarádkami už nejezdíš? Vždyť jsme zažili tolik srandy. Vzpomínám si, jak jsme s tebou a Květou Fialovou nahatý běhali po pláži a cákali jsme se. Dodneška se musím smát, když si na to vzpomenu. Takže, milá Naďo, tvá nepřítomnost zapřičinila můj pád. K narozeninám ti přeji hodně zdraví, štěstí a peněz. A přijeď zase, třeba mi to pomůže. Tak přijdete zase pozítří, slečno. Ne, maestro. Tak ve středu. Ne, maestro. Ale proč? Chcete snad zahodit svůj talent? Ne, maestro. Tak proč? Proč nepřijdete? Protože už od vás nikdy neodejdu. Naďo, takhle se hubne, dívej! Jako dárek k narozeninám připravil ruský premiér Vladimír Putin pro Naďu Konvalinkovou turnaj v jejím oblíbeném judu. Přivítejte Vladimíra Putina! Milá Naďo, milí gratulante, přátelé a další. Gratuluju ti, Naďo, za nás za všechny tvým narozeninám. Tuším, že jsou kulaté. Mám takovou radost, že ti to radši spíš zaspívá. I found my thrill on Blueberry Hill. On Blueberry Hill. When I found you, the moon stood still on Blueberry Hill. Vzpomínáš, Naďo, na ten večer? Tenkrát v Moskvě v 55.
Šli jsme do jednoho laciného hotelu. Byly tam štěnice, ale nám to vůbec nevadilo. Mysleli jsme jenom na nás dva. Všechno ostatní nám bylo putin, teda putná. Byla to nejkrásnější noc mého života. Celá naše politická elita a 10 000 lidí ze všech koutů republiky se dnes odpoledne sešli na Hradčanském náměstí v Praze u příležitosti oslavy životního jubilea Nadi Konvalinkové. Z Ameriky přiletěl též prezident Barack Obama se svou chotí Michelle. Samotná Naďa Konvalinková měla v této chvíli bohužel zájezdové představení v Kropáčově v Rutici, takže dorazí až večer do divadla ABC, kde dnešní celosvětové oslavy jejich narozenin vyvrcholí slavnostní recepcí v klubu. Nemůžeme se domnívat, že to, co se dneska děje v Praze, se tady odehrává běžně každý den. Jenomže dneska máme k tomu, že jsme se tady sešli, sakra dobrý důvod. Naše milovaná Naďa Konvalinková má totiž právě narozeniny a u toho já nemůžu chybět. Prezident Obama poté popřál jubilantce hodně zdraví do zbytku života a omluvil se z večerní recepce v klubu divadla ABC, protože ještě odpoledne musel odletět do Brazílie. Naďa Konvalinková, herečka, členka městských divadel pražských, přijala naše pozvání, aby vám zde na pódiu divadla ABC ukázala svoje kukadla. Naďa Konvalinková a její kukadla.